domácí úkol? Šlo to, než jsi přišla ty. Až to doděláš, tak vynes ten svinčík. Já nejsem tvůj otrok. Kevine, takhle s matkou nemluv. Kevine, takhle s matkou nemluv. To je nefér. Jediný, kdo mě chápe, je můj nejlepší kámoš Perry. Čau. Vždy se raduje z chápání mé košaté moudrosti. Máš bundu zapnutou shaderem. Já to vím. Nepřijímám totiž konvenční vzory v oblékání. Než mě potkal, byl Perry prostým kmánem, ale teď je bourák. Slušný. Já bych šukal, až bych koukal. Kozy, vozy, Já bych šukal, až bych koukal. kozy, vozy, Já bych šukal, až bych koukal. kozy, vozy. Kozy, vozy, kozy, vozy, kozy, vozy. Kevine, zlom to! Máš to? Jo, Beru kořist, ty dáš prachy. tak jo, jdeme na to. Tohle prosím. Libry 90. Co je ti, Kevine? Nic, tati, je voda. Proč ležíš na chodníku? Jsem trošku unavený, chci se vyspat. Jo, jsme vyštěvený, pane Petersone. To je ono. Co? Jsme přece DJové. No a kam jezdí DJové v létě? Na Ibizu. A všechny holky jezdí na Ibizu, aby se zapíchali. A hlavně s DJema. Takže kam pojedeme? No jo. Je stále panic? Co? Stále se panicky hrozí dospělosti a proto se vytrvale bouří proti autoritám. Tak co mi k tomu povíš? No tak můžeme jet na tu Ibizu. Už jsem ti na to přece odpověděl, Kevine. Ne! Tak tohle není fér. Mami. Možná, když Řekl jsem ne. platí, co řekne táta. Já už to fakt nevydržím. Jsem adoptovaný. Mí skuteční rodiče by se mnou nikdy takhle nezacházeli. Promiňte, pane, a paní Petersonovi, dáte mi chleba s marmeládou? Za předpokladu, že si na to vyděláš. Co to za smeleš? Ty platíš za prázdniny. Jste mý rodiče, kurňa, tak o čo tu jste? Kevine, žijeme pro víc než pro tvý výdaje. Nebuď zastrapnej. Podej mi prosím sůl, Kevine. Já nejsem žádnej tvůj otrok. Vidíš? Tak tady máš ty svoje kompromisy. Proba živýho. Víte, v čem je váš problém? Jste oba stejní. Co? Tak to není fér. Vám dvěma mám dát práci. Jo. Prosím. Znáte to tu? Jo. Kde najdete punk? Hajzlu. Takže teď už na Ibizu jet nechci. Co? Když už si to dělal s holkou, tak už nemusíme jen pro zaručený show na Ibizu. No to neva, kámo. Třeba si vrznu tady, ne? Ne, na Ibizu pojedeme stejně. Můžu si tam zaprcat ještě víc? Díky, Keve, seš kámoš. Ale potřebujeme prachy, Keve. Kde seženem tolik peněz? Chci s tebou mluvit. Ahoj, kotě, jak se vede? Prej si říkal, že jsi mě včera ošukal. Ne. To jsi teda říkal. Stacy tě totiž slyšela.
Ne, to jsem neříkal. Tobě je nedám ani za 1 000 000 let, ty demente blbej. Řekneš to ještě jednou a zmasím tě, ty panici. Říkal, že jsi ošukal 3krát. Sklapni, Perry. Já odsud padám. Je to tady samej zoufalec. Bankovnictví nabízí nesmírně vzrušující kariéru pro takové panice, jako jste vy dva. Děkuju moc krát. krát. Co? Nechtěl bych mít useklou hlavu. Zvlášť kdyby pršelo. Voda ti nateče do díry a pak se utopíš. To neva, Keve. Ty parchanti. Nemusíme s nima courat. Když nám platí za letenky, zbyde nám víc prachu na pořádnej matroš. Perry, máš rech? Připravíme se? Já bych šukal, až bych chukal. Kozy. Keve, hele, holky našich snů. Tohle jsou mý vůbec nejhorší prázdniny. Keve, koukej. Jova, DJská superhvězda Paul Bulva. Kozy vzhůru, bazy. Hustě sviští. Kevine, Terry, pospěšte si, kluci. Maminka vás volá, hoši. Spěchejte. Je to pěkně ostrá svině. Čau, Paule Bulvo. To je tak hodnej kluk. Náš novej nejlepší kamarád, vy? Jo, líbíme se mu. A kdyby si poseknul ty naše mixy, nechá nás zahrát DJský setík. A pošukat jeho roští. Vojet všechny baby, co chcem. To jsou mý nejlepší prázdniny. Potkáme se na pláži. Ha, to bych neřekl. Vždyť jsme u moře, musíte jít na pláž. Jo, ale ne na tvoji pláž. My jdeme totiž na pláž, o který nemáte vy ani páru, protože jste už skoro mrtví. Pane Petersone, paní Petersonová? Džemu, lízej mi bimbase. Candice, vyhul mi kládu. Koukni se, Francouzák. Není to legrac? Tak, Pěknej párek čuráků. Jo, to teda jsme, co? Ne, mý rodiče. No jo, soráč. Jak se vede, Pole? Ahoj, Pole Bulvo. Vy jste ty čuráčci z letiště, co? Máš tady dneska setík? Jak se má máma zrzavej chlupe? Je to svině. Tak nestůj jak ocas a pomoz mu. Děkujeme moc, Pole Bulvo. Zrzavej chlup. Ty taky, tragéde. Bez. Jste DJský bráchové? No, Kolik jo, máte desek DJové? Jaký věcičky? V čem jedete? no, my. House nebo garáž? House. Oh. Acid house nebo pumping house? Pumping house?
Baleárský pumping nebo komerční pumping? Baleárský pumping? Sáš nebo čekain? Sáš? Kluci, tyhle lháři jsou k hovnu! Díky, Pole Bulvo! Děkujem. Ten je tak hodnej. Paráda, budeme DJovat! Kdo pak nám to přišel? Zrzavej chlupa traget. Máš se, Pole Pole Bulvo? Bulvo, čau. Udělali jsme takovej mixík. Kurva! Takhle se to dostane rychlejc do krve. Super! Hukot. Odlet! Co jsi to říkal? Jo, udělali jsme takovej mixík, kdybys... Nejdřív jsem si říkal, kluci, že bych měl trošičku vymalovat záchod. Nechcete mi pomoct? Jo, moc rád. Jo, jasačka. Štětce jsou ve skříni v kuchyni. Houkněte, až budete hotoví. Skvělý. Děkujem. Jo, a kluci... Zrovna jsem měl potom včerejšku monstrózní sračku. Nejde spláchnout. Budete to muset prošťouchnout. Ten Pol Bulva je fakt hodnej, že nás nechá, aby jsme pro něj makali. Jo. Škoda, že tam neměl štětku. A bylo od něj moc hezký, že nám i zaplatil. Jo. Škoda, že měl rozbitej kazeťák. No, ale prej si to poslechne zítra, až mu pomůžeme s praním jeho kalhot. On je to fakt super pohodový týpek. Pohodář. Jo, pohodář. Proč se zastavil? Poněvadž křiju. Jo, aha. Musíš se vychcat do moře. To je základ. Tohle je plavajzník! Tohle je nářez! Říkal, že je to nářez. Kozy ven! Tohle je fakt pěkně hustý! Kluci! Pole Bulvo. Ta kazeta je skvělá. Asi si ji dám znova ve velkým. Přidáte se ke mně a Obrbazovi? No, jasně. Až doděláte podlahu. No jo. Jasně, jo. Tohle to je tvůj kluk? Ne, tohle je můj kluk. Aha, buzny. Ne, gejové! A jo, Sora. A jedeme! No, dobře, půjdeš s námi, Perry. Pane Petersone? Na večeři. A jo. Kevine, Co je zase? prosím, zvedni tu kravatu a podej mi ji. Já nejsem tvůj otrok. Tak naschle. Je šťastný. Je hroznej. Tak, tady to je. Váš mix. Na White Labelu. Můžeme si sáhnout, prosím tě? Bum. Zdá se, že vaše roště jsou oslněný, hoši. Bazi, ty demente! Sorry, šéfe. Ježiši. V pořádku, Candice? Můžu ti sedět na klíně? Jo, jasně. A já taky.
Co to mělo znamenat? Na silnici vběhla kočka. Měl si tu svini rozválcovat. No jo, na kočičky musíš být hodnej. Jo, to my máme rádi všechny chlupatý zvířátka. Kevin je totiž citlivý k utrpení božích tvorečků. To je. A Perry taky. Lízej mi vynvase. Candice. Vyhumli kládu. Jsem slavná taky! Je to krásný, viď? Jako ty, že jo? To jo. Na té desce šukáš ty? No, možná. Kdo je ta kočka? Moje máma. Ne, no, já to totiž ještě nedělal. Já to nebyl. Ty jsi byl panic? No, Já byla pana. ty nejseš můj kámoš a nejseš ani můj parťák, píčej, s Bohem, navždy. Kurva. Promiňte, pane a paní Petersonovi, dáte mi chleba z mamrtu... Check it out, Funkmaster P.